Ivo, ty jsi se stal novou tváří, novým ambasadorem projektu E.ON Rodinný fotbálek speciálně pro jižní Čechy. Jak ty jsi se dostal k fotbalu, jak jsi začínal, jaký to vůbec bylo v době, kdy vlastně ty jsi byl ve věku kluků, kteří dneska hrajou E.ON Junior Cup? Tak s fotbalem jsem začínal, takže táta mě odvez vlastně v 5 letech na nábor do Slávie, Praha. A tam jsem zůstal a tam jsem vyrůstal, vlastně dal by se říct, v Akademii Slávie, a tam byly moje začátky, no, přivedl mě táta. Jsem utěšený za to, že mě tam vzal. Ty jsi potom v dospělosti tedy putoval už po dalších klubech, takže jaká byla přesně ta tvoje fotbalová anabáze? Tak vlastně ve Slávii jsem šel až do dospělého fotbalu, do profi fotbalu, kdy jsem si v 16. za Slávii připsal vlastně první ligový start. Ale potom to moje vytížení to nebylo takový, takže jsem šel na hostování, byl jsem v Bohemce, byl jsem v Příbrami a byl jsem tady v Dynamu. A později jsem šel, ještě jsem byl ve Slovanu Bratislav na hostování na Půdošní, kde jsem vlastně hrál i Evropskou ligu. A podstatnou část své kariéry jsem strávil v Mladé Boleslavi, kde jsem byl 5,5 roku a kde jsem zažil největší úspěchy zatím. Takže v podstatě bohatý, hlavně ten dospělý fotbalový život. Jaký jsou tvoje největší úspěchy, co za ně považuješ? Tak určitě vítězství s Mladou Boleslaví v Českém poháru a všechny starty v Evropské lize i v poháru UEFA, jak už v dresu Boleslavi nebo Slovanu Bratislava, to byl neskutečný zážitek a jsem rád, že jsem to mohl zkusit. Já se teď zase vrátím zpátky do dětství a projedeme to ještě jednou zase na malinko jiné téma, jak se vyvíjela tvoje fotbalová kariéra z pozice toho, co vlastně hraješ. Ty teď hraješ v podstatě, řekněme, podhrotovýho hráče. Bylo to někdy jinak, nebo jsi byl vždycky, jsi se cpal dopředu a chtěl dávat i góly? Tak právě, že jsem vždycky hrál v útoku odmala, vždycky mi to táhlo, vůbec jsem se necpal do zádu, vždycky jsem chtěl dávat ty góly, dával jsem jich poměrně i dost těch mládežnických a dorostenických kategoriích. Ale shodou okolností jsem šel potom v tom dospělém fotbalu do Slovanu Bratislava, tak jsem tam šel taky jakoby podhrotový hráč nebo útočník, ale zranili se tam asi 3 beci najednou, takže v tu chvíli ukázal trenér na mě a hrál jsem vlastně 5 roku levýho beka. A nemusel si tolik běhat, nezalíbilo se ti to? No, nevím, myslím si, že se tam běhá dost. Dobře. Turnaj, který jsme dneska losovali a fotili si vlastně pro to propagaci, se jmenuje E.ON Junior Cup a je to vlastně dneska největší turnaj 10letých kluků v České republice, který se postupně rozrůstá a už pravděpodobně příští rok bude skutečně tím celorepublikovým. Zazpomínaj na svoje mladé léta. Byly takovýhle turnaje, ty jsi zažil tady tu výpravu a to jsme ještě nebyli na hřišti, to se jenom připravujeme. Jak to bylo v době tvých 9-10 let. Kam jste jezdili na nějaký turnaj? Tak když takhle popřemýšlím, tak takovýhle turnaj jakoby za tým jezdili jsme hodně třeba do Přerova. Tam byl velký turnaj, hodně prestižní si myslím, ale nejsem si jistý, to myslím už bylo v okolo 14. 15. věku, jo. Že to nebylo v těch 10 letech jsme objížděli. Nejsem si teď jistý, já bych si vymýšlel, ale byli jsme, teď jsem si vzpomněl ještě na Přelouč. Do Přelouče jsme jezdili na celostátní turnaj, ten byl taky hodně prestižní. A jinak to byly, jezdili jsme se Slaví Praha, jsme jezdili i do Německa na velký turnaj halový. A to mělo velkou úroveň, tam jsme hráli proti těm nejlepším manšaftům a měli jsme možnost srovnávat se s těma nejlepšíma, takže to bylo taky určitě přínosné pro tu moji kariéru, i když to bylo v těch 10 letech třeba. Mimochodem, pražská Slávie 2 roky po sobě hrála finále, celorepublikové finále E.ON Junior Cupu, protože z těch regionálních kol pochopitelně manšafty postupují do toho celostátního finále. Pražská Slávie dvakrát, poslední 2 roky byla ve finále a 2krát prohrála. Hmm. Zkusy tipnout s kým? S Dynamo. Ne, ze Spartou. Ze Spartou. Hmm. To poslední v podstatě, na co jsem se chtěl zeptat, ty když jsi hrál za přípravku, tak si téměř na 100% si troufnu tvrdit, hrál takovým tím systémem, tuším 7 plus 1 na půl hřiště. V posledních 2 letech se de facto v téhle věkové kategorii přišlo na takzvaný minihřiště 40 na 25 metrů. Já nevím, jestli jsi to někdy potkal nebo viděl na tréninku, jestli se potkáváte s přípravkou třeba na složišti na Dynamu. Což je podstatně menší hrací plocha, hrajou ty kluci 5 plus 1 systémem na 2 minihřištích vedle sebe. Zhuštěný prostor, mnohem méně času na práci s míčem. Co ty na to?
Je to přístup, který přišel v podstatě z západní Evropy s tím, aby kluci uměli podstatně víc s míčem. Jak se ti zdá takováhle změna? Já jsem jedině pro. Myslím si, že bychom to mohli někdy přijít si do našeho fotbalu, že ta práce na tom malém prostoru právě ty malý kluky naučí rychle obejít hráče, rychle reagovat na dané situace. Než když je na všechno moc času, tak ten kluk se to tak rychle nenaučí a na tomhle malém hřišti, kde seš vlastně furt pod tlakem, furt je kolem tebe spoustu hráčů, tak se tím spíš se naučíš tu práci s tím balonem a potom z toho v dospělém fotbale budeš jenom čerpat. Takže to určitě to je super dobrá rada, myšlenka. Super rada, jako kterou můžeme úplně skončit tuhle tu část, protože to vlastně by mělo kluky motivovat k tomu, aby se dostali jednoho dne tak daleko jako si ty. Takže moc bych jim to přál. Ivo, díky, já se těším na shledání na některém z turnajů v Jižních Čechách. Taky děkuju, mějte se.